Zdarec, Ranec tady je Peťan Games a dneska si řekneme, jak se stát let's playerem. Ano, řeknu ti pár faktů, pár tipů a když se ti to povede, tak budeš let's playerem a hodně dobrým. Tak jdeme na to. Základem je mikrofon. Druhým základem je počítač. Třetím základem je umět dobře mluvit. Bez těchto základů se můžeš žít vysrat. Můžeš si postavit kadibutku a srat tam celý den, jinak let's playerem nebudeš. Takže základem, jak jsem říkal, mikrofon, počítač, dobrá mluva, česká dobrá mluva. A taky by ses také mohl trošku naučit psat háčky, čárky a hovadiny, když budeš popisovat své videa. Aby to trošku vypadalo, když to nebude vypadat, tak kdo se na to bude dívat? Já teda ne! Dále, co bys měl mít? Nahrávat videa v 720 HD, to je myslím takové akorát, a když je to ve 480, tak ano, i tak to třeba někdo sleduje, někomu to tak nevadí, prorazí až takovým hajzlem, laci. No, ale zpátky k věci. Takže, když máš dobrý počítač, a když se ti nekůže, když fakt kvalitně umíš nahrávat frapsem, tak je to pohoda. Když ti šlapou prostě hry, nebudeš si přece, nesmíš si dovolovat na hry, které ti prostě se ti budou kůsat. Když ti, vole, zahraješ Minecraft, vole, přes celou obrazovku, začneš to frapsovat, vole, v nejvyšším rozlišení, kůže se to jak hajzl, tři snímky za sekundu, na to se ti nikdo dívat nebude. Tak, a když máš dobrý mikrofon, taky na základ, musíš umět dobře mluvit. Pokud neumíš dobře mluvit, tak se můžeš taky vykakat, no normálně, můžeš se na to vykakat zrovna. Takže základem je dobrý počítač, dobrý mikrofon a taky dobře mluvit. Takže, jak bych to asi povedal, já jsem se viděl už několik let's playů nějakých, prostě co to začínají nebo takto, tak ten do toho mikrofonu, to mamka vedle klepe řízky, vole, dělá kašu a on tam, no tak já jsem tady chtěl nahrát nějaký ten let's play, no, jako takový ten český, no, ano. A mám malý kouličky, ano. A nahrávám, jak hajzl. Ne, to nemůžeš! Musíš se naučit artikulovat. Artikulovat! Pěkně mluvit, musíš se naučit pěkně mluvit. Pokud nemůžeš pěkně mluvit a artikulovat, tak si ohol chlupy na prdeli a dej si jich na oběd. Protože potom jinak by tě moc nesledovali. Takže naučit se pěkně mluvit, pěkně artikulovat. Máš dobrý počítač, umíš frapsovat, umíš dobře artikulovat, máš dobrý mikrofon, to jsou dobré základy. Potom založíš kanál na YouTube, vymyslíš si nějaké jméno, jaké máš, no, takže máš svoje jméno, máš kanál na YouTube a začínáš. Nahraješ své první video, a co potom? No musíš komentovat videa nějakým slavnějším let's playerům, prostě někomu, kdo je už trošku se v té mota, tak to třeba komentujte, napište tam malou reklamku, že já nahrávám taky let's playky, tak se na mě když tak podívejte. Ale nemůžeš psát nějakému, co má Henka 50 000 odběratelů do zpráv, vole, jestli se mnou nenahraješ toto multiplayer, to je jasné, že s tebou nikdo nic nenahraje, protože máš ještě hovno, na kanalizaci máš ještě hovno, takže s tebou nikdo nic nenahraje. Takže musíš začínat z ničeho. A pokud to bude dobré, tak si to lidi vyhledají a už budou dávat odběry, budou dávat lajčíky. Ale jak ti říkám, pokud to bude stát za hovno, pokud to bude, vole, se kůsat, pokud tam budeš mít, vole, mikrofon, skypový nějaký za 50 Kč, budeš do toho prskat, vole, a budeš mluvit takto, šeptat, já hraju mafiu, ne, já jsem teďka nainstaloval mafiu, a nevím, co mám říkat. To je další věc, musíš si vytvořit osobnost. Tak jako já mám osobnost to, že to hraju to ožralý, nebo najebaný, polonajebaný, musím se připonajebat, přikurvící musím. Metropol. Zase je krize, bohužel. No jak jsem říkal, musíš si vytvořit svoji osobnost. Musíš prostě, jak já říkám, jak já hraju prostě najebákovaný, tak ty si třeba vytvoříš také nějakou osobnost. Buď budeš ty let's play brát vážně, budeš o tom mluvit vážně, nebo si to bude dělat prdel jak já. To už je potom na tobě. To už se potom bude záviset na to, kdo tě bude sledovat. Buď tě budou sledovat diváci, to jsou velice naskulovaní umělci, všechno rozumí a budou to chtít poslouchat. To, jak jsi chytrý, jak tím hrám rozumíš a takové blablabla hovadiny. A nebo to budou najebanci jako já, budu se dívat na mě jen tak z prdel a budu se tam jenom smát, nebudou to brát vážně. Takže si vyber.
A potom třeba musíš mlátit do hlavy lidem nějaké hovadiny. Na něco se namotej, na nějakou hlášku a třeba to pořád opakuj. Třeba jak hajzl. Ano. Jak má třeba Marty teraplány, vole, tak já mám jak hajzl. Něco takového si vyber, nějaký svůj tech, nějakou své značení. Ale už nevím, co bych tomu víc řekl, takže jak jsem říkal. Dobrý počítač, umět nahrávat, upravovat videa, mít dobrý mikrofon. Prostě když to máš všecko na vajce, tak se na to zrovna vyser. To se na to nikdo dívat nebude, když se to bude kůsat, když tam budeš, vole, všem to. Prostě do toho mikrofonu musíš mluvit normálně, tak jak mluvíš venku s kamarádama, jestli teda nějaké máš. Nemůže to být jak v ředitelně, když tě povolá ředitel na kobereček, že ses vysral do pisoáru a ty tam... Ne, nemůžeš tak mluvit, musíš mluvit normálně. Na pravou míru to musíš všechno uvést. Takže jak jsem říkal, musíš si vybrat ještě svoji osobnost. Já to prostě hrávám najebákovaný, ty to můžeš hrávat, vole, nafetovaný třeba. Ne, to ne, to je špatný vzor. Třeba... Říkám, že tomu jako rozumíš, že budeš o té hře mluvit, když se vyrobila, kdo to vydával a takové hovadiny. A už potom, jak říkám, podle toho budou ti diváci. Buď budou diváci jako tacoví ti profíci, vole, se na to budou dívat, anebo se na to budou dívat najebánci jak já. Takže si vyber svoji vlastní osobnost, nějaké svoje hlášky si vymysli, nekopíruj, vymysli si svoje a na to se lidi namotají. A když už to bude dobré, založ si fanpage na Facebooku, jeb tam ty videa, furt to sdílej, furt to nekam píš, ale neotravuj nějakých 50 tisícových odběratelů, teda let's playerů. Na to se ti každý výsledek, to ti ani neodepíšu, takže musí začat z hovna. A potom třeba budeš dobrák. A když se to nepovede, tak se na to vyser. A jezdit s tragačama neka, nebo kopat kanále můžeš. Já jsem tak všechno, co jsem chtěl říct. A já se s vámi loučím, takže... Takže... Zdar. Bleh.